Takže u mikrofonu máme šéftrenéra mládeže SK Roudnice pana Petra Týmu. Dnes dětem končí soustředění ve Hřmanicích, takže se ptám, jak byste zhodnotil soustředění zde v Hřmanicích pod Ještědí? Soustředění tady proběhlo v pořádku, děti se všechny snažili na tréninku. Účast tady byla, dá se říct, 4 mužstev. Byli to mladší žáci, roční 2002 a 2003, starší přípravka, roční 2004, starší přípravka, roční 2005 a mladší přípravka Slavoj Roudnice, roční 2006-2007. Všichni hráči, co tady byli, tak se na tréninku se snažili plnit všechny pokyny trenérů. Ještě bych rád zmínil vlastně trenéři, kteří vlastně se tady toho zúčastnili s náma. U té mladší přípravky to byl Jirka Ketkule a Zdeněk Skokán. U ročníku 2005 to byl Jarda Černý a teďka nově od zimy vlastně jeho spolupracovník bude Václav Melichár. A s ročníkem 2004 jsem byl já a Martin Poborský. A s mladšíma žákama tady byl jejich trenér Tomáš Vecko. Jeho pomocník Kalous se bohužel z pracovních důvodů nemohl zúčastnit. Kolikrát děti trénovali denně? Tréninky jsme tady měli dvoufázový. Ráno to byla hodina a půl, všechny komplet na hřišti. A druhá tréninková jednotka byla rozdělená na mladší a starší a to absolvovali odpoledne. Večer jsme jim tady měli zábavný program, rehabilitaci a samozřejmě jsme to doplňovali nějakou metodikou. Co zimní příprava, jde vše podle plánu? Zimní příprava zatím probíhá podle plánu, tady to soustředění bylo takové vyvrcholení toho, ty všechny práce. A dá se říct, že od téhle doby budeme všichni už trénovat venku na umělce v Roudnici. Zúčastňovali jste se nějakých turnajů v zimě? Můžu mluvit za přípravky, protože mladší žáci se zúčastnili jenom dvou turnajů. Přípravka starší ročník 2004 se zúčastnil asi 8 turnajů a ročník 2005 se zúčastnil asi 5 turnajů. Jak byste vůbec zhodnotil podzimní část mládeže pod Lípou? Podzimní část mládeže proběhla celkem úspěšně v tom směru, že vlastně to máme od těch nejstarších, který má na starosti pan Gaube. Žáci po takovém rozjezdu, kdy se jim moc nevedlo, tak ten závěr sezóny už měli dobrý. Přišli tam i výsledkově šli nahoru. Žáci mladší, ty vlastně až do posledního kola bojovali o první místo v tabulce. Starší přípravka, roční 2004, měl celkem úspěšnou půl sezonu. V tabulce to bohužel vidět není, protože jak hrajeme spojený se Štětím, tak bohužel roční 2004 prostě Štětský tak ty výsledky nedosahoval. A roční 2005, ten byl taky hodně úspěšný, ale taky v tabulce to bohužel vidět není, protože vlastně to spojení ukazuje to, že prostě ta kvalita na naší straně byla opravdu dobrá. Jak roční 2005, tak roční 2004. Jaká je vůbec... Ano. Dále tady máme vlastně ještě B mužstvo žáků, to vlastně hraje okresní přebor. Tam byly ty výsledky taky bezproblémový, i ta hra, je tam zná, že se tam střídá několik hráčů. A pak tady máme teďka vlastně nově založený ještě B mužstvo přípravek starších a ty postoupili do finále okresní ligy i do finále okresního poháru. Jaká je vůbec budoucnost mládeže v Roudnici? Chcete něco zlepšit? Budoucnost... Budeme se snažit společně se všema trenérama pracovat na tom, aby jsme v současné době udrželi ty mužstva, které máme, takový počet a ještě to navýšili. Jedná se o to, že máme v současnosti kolem 80 dětí registrovaných, které nám hrajou za Roudnici a přibude nám od nové sezony dorost, se bude nově zakládat a to bude mít na starosti Honza Gaube, který si to veme pod patronát a už v téhle době se tím zaobírá a snaží se sehnat hráče. Dále nám tam přibude vlastně nově mladší přípravka, kterou vlastně bude mít na starosti pan Skokan. Budeme muset rozšířit vlastně ještě jedno mužstvo žáků, protože vlastně v téhle době tam budeme mít jenom žáka a budeme mít přes 80 dětí. Žáce a přípravky. Budete schánět i nějaký nový trenéry? Samozřejmě se budeme snažit sehnat trenéry, budeme rádi, když nám pomůžou kdokoliv z rodičů, když přijde, že nám chce pomoct jakýmkoliv způsobem, tak za to budeme rádi.
trenéry se snažíme schánět hlavně teda ještě těm přípravkám, a když se nám někdo pomůže s žákama, budeme na vládě. Jak je to s financema na mládež? S financema na mládež v současné době je to 99% hrazeno tím, že to je z příspěvku rodičů, který platí za děti, a samozřejmě trenéři všech kategorií se snaží schánět nějaký sponzorský dary nebo příspěvky. Daří se nám to střídavě. Budete dělat nějaké turnaje na jaře, potažmo v létě? Turnaje nemáme v plánu, že bychom organizovali. Nebo nějaké kempy? Samostatný, ale chtěli bychom letos poprvé zkusit udělat jednodenní kempy v Roudnici na hřišti pod Lipou. Jedná se o to, že bychom chtěli dělat, bylo by to hnedka po vysvědčení, a bylo by to pro děti od ročníku mladší přípravek až po mladší žáky. Jednalo by se o jednodenní kempy, kde vlastně by rodiče přivedli ráno děti a o 4 hodiny by se vyzvedávali. Zlepšila se výkonnost hráčů za poslední roky, nebo myslíte, že to je furt na stejno? No, z mýho pohledu to vidím tak, že když nebudeme koukat samozřejmě na tu tabulku, protože třeba u těch přípravek je to problém, u těch žáků to je vidět teďka, že ty mladší žáci jsou kvalitní, hrajou špičku. Bohužel ten ročník, který je teďka ve starších žákách, takovou kvalitu nemá. Ale v porovnání s tím, jak vidíme ty děti růst od začátku, tak je vidět prostě, že nám jdou ty výkonnosti nahoru. U někoho jde rychlejš, u někoho jde pomalejš, ale ta výkonnost se nám zvedá. Samozřejmě tím chci poděkovat trenérům. Co byste chtěl říct závěrem? Závěrem to, že doufám, že ta spolupráce mezi trenérama nám bude fungovat, jako nám funguje. A že se nám podaří prostě, aby hlavně ty děti to všechny bavilo.